a dostáváme se k bodu podstatné náležitosti veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace na festival Tóny Chodovské tvrze 2015 společnosti Kulturní Jižní město OPS. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Pardon, předkladatel chceli něco říct? Ano, máte slovo, pane kolego. Jakub Leč, TOP 09, tak je to opět předloženo zde kvůli již zmiňované novele zákona číslo 250. Příprava 12. ročníku TONu probíhá v plném proudu v režii nového ředitele OPSky Kulturní Jižní město. Vloni ta dotace měla podobu 350 tisíc na 4 koncerty. Letos má taktéž podobu dotace 350 tisíc, nicméně na 5 koncertů. Ve schváleném rozpočtu na letošní rok byla připravená částka 425 tisíc, čili rada poněkud ponížila. Tím, že se jedná opět o situaci, kdy jsme musíme žít s tou novelou zákona 250, tak nestačí to, že jsme ho schválili v rozpočtu, nebo že by to uvolnila rada, musí to projít zastupitelstvem. Čili tímto vás prosím o schválení této dotace tak, jak jsme již projednali v radě a jak byla víceméně plánována z pohledu letošního rozpočtu. Děkuji předkladateli za úvodní slovo, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, končím diskuzi, prosím návrhový výbor. Pane předsedající, nejsou pozměňovací návrhy, takže můžeme hlasovat o návrhu usnesení, tak jak nám byl dnes předložen na stůl. Děkuji, připravte prosím hlasování. Děkuji, hlasování číslo 19, pro 28. Nikdo proti, 5 se zdrželo, 1 hlasoval, návrh byl schválen.